Ahoj Martine, po dnešním nepřízněném výsledku nakonec 5-4 to bohužel nedopadlo. Vy jste celý zápas jste byli aktivnějším týmem. Celý zápas, ve všech statistikách jste přehráli Kohouty, proč jste nakonec prohráli? Těžko říct, no teďka takhle bezprostředně po zápasu to zamrzí a jak jsi říkal, i z našeho pohledu si myslím, že jsme byli aktivnější a lepší tým a bohužel to tak v hokeji je, že Olomouc měl asi větší štěstí, nebo my jsme se méně tlačili do branky a takhle to dopadlo, no. čím to je těžko takhle říct. Z pozitivní stránky jste dokázali otočit nepříznivé skóre, bylo to 3-1 před třetí třetinou, otočili jste to, chvíli jste ji vedli, vezete si z tohoto utkání aspoň jeden bod. Jo, tak když to vezmu takhle, tak super návrat do zápasu ze stavu 3-1. Jít do vedení, to je klobouk dolů před klukama a před celým týmem, jak jsme tam fárali na tom ledě. Pak bohužel si musíme pohlídat, když se dostaneme vlastně do vedení, tak tohle to si musíme uhlídat. Tam ten puk prostě sežrát, ale jak říkám, bohužel se to stane a sice si bereme jeden bod, ale tři nebo dva by byly mnohem lepší v této situaci. I ty se zapsal do střelecké listiny dnešního zápasu, dal si góla, stečoval si to do Černoby v Modré. Jak se cítil? Já suprově, měl jsem radost, obrovskou radost, že mi to tam padlo a vlastně jsme stáhli to skóre. Takže já jsem měl obrovskou radost a pleť pánbůh to tam spadlo. Taky vám hodně svědčila hra 4-4, které jste se hodně nacházeli ve třetí třetině. Opravdu jste tam Kohouty tlačili, dali z toho jeden gól, ale jinak celou dobu strávili vlastně tuto speciální formaci v obraně. Jo, tak to asi souvisí s tím, že jsme i při 5-5 byli aktivnější a důraznější, takže se to přeneslo asi do té hry 4-4, kde jsme si myslím, že byli lepší. Dokonce jste vynutili Kohouty hrát 4 oslabení přímé. Bylo to hodně disciplinovaný zápas od vás, až na ty 2 první vyloučení jste vlastně hráli maximálně pak tu hru 4-4. Jo, tak měli jsme v určitý fázi sezóny problémy s vyloučeníma, takže na tom jsme se snažili pracovat, snažíme se hrát disciplinovaně tvrdě, ale disciplinovaně bez faulu. Bohužel každý zápas to nejde hrát úplně bez faulu, takže to snažíme minimalizovat a naopak se snažíme soupeře vždycky donutit k tomu, aby nás fauloval a měli jsme tu početní výhodu. Po výhrách z Boleslaví a z Plzní to byl další, řekl bych nakonec, skvělý výkon. Bohužel to nedopadlo ve výhru, tak to vždycky nedopadne. Hodíte tenhle zápas za hlavu, budete se snažit navázat na tu šňůru vítězství, kterou jste měli, nebo si z toho zápasu něco vedete? Já si myslím, abych ho úplně za hlavu neházel, abych si z něj vzal jenom to pozitivní, což si myslím, že byla většina zápasu. A s takovýmhle tempem a s takovýmhle nasazením a hrou jít do dalších zápasů a myslím si, že s takovouhle hrou jsme schopni potrápit každýho a sebrat nějaký body.